jdeme na to. Jdeme na to. Čau, dobré ráno, přejeme vám krásné dobré ráno a vítáme vás u dalšího dílu, již 70. Ty krásu, to už je docela, to jsme nepředpokládali, jsme začínali, že bude tolik dílů. No, já když jsme spolu začínali dělat celost ráno s Davidem, tak jsem si říkal, jo, uděláme 20-30 dílů. Měsíc by byl dobrý. Měsíc vydržíme a bude to fajn a dneska už se tady scházíme u 70. dílu. Skoro třetí měsíc. No. Skoro třetí měsíc a plánujeme dál, kde jsme dostali jednu z otázek dneska. Máme tady speciální dneska věc a to je to, že jsme vás vyzývali, abyste nám poslali nějaký korespondiáky a dopisy. Oni fakt přišli. Oni fakt přišli a je tady nějaký speciální i se srdíčkem. O čem bude dnešní? Toho se docela bojím, tyjo, ten je, ten bude dobrý, no, se srdíčkem. A máme tady dneska speciální sales ráno a to sales ráno se jmenuje Vy se ptáte, my odpovídáme. Hmm. To znamená něco jako zeptej se Davida a Davide. Přesně tak. Davis, pojďme se na začátek zase představit, ať nabereme ještě kritickou masu lidí. Hmm. Tak mé jméno je David Kolář, já jsem šéfem Business Animals, největší komunity obchodníků v České republice. Obchod mě baví, žiju jim a vlastně i proto je tohleto sales ráno. Jinak jako firma, jako Business Animals.cz pomáháme firmám vyhrávat válku o talenty v obchodě a zároveň se zabýváme moderním obchodováním, moderním sales procesem. Takže jsme na tobě, Davis. Moje jméno je David Janeček, já nejsem šéfem Business Animals. Ale budoucí šéfem Business Animals. Mám na starosti obchodní tým, rozrůstání obchodního týmu a i akvizice. Sám dělám obchod, protože my tady obchodem žijeme, obchod nás baví a snažíme se v Česku kázat to poselství, že obchod se dá dělat i jinak, moderně, chytře, než jenom běhat s deskama, zvolat nastrojené kontakty a klepat na dveře. A i to je ten důvod, proč děláme se z rána, protože se snažím předat tady ty informace. Hmm. Dobrý, Davis, tak Já už tady vidím první komentáře. Jaroš Sapouch, čau Jaroši, taky věrný fanoušek, který každé ráno. Já zdravíme. Dobré ráno, na dopisy jsem zvědavý. Kateřina Pekárková, čau Kači, taky už věrný fanoušek. Dobré ráno, vám patří dopisy, to je mazec. Tak, a to jsme ten hlavní ještě neotevřeli, to se pak teda bojím. Ale tak budeme klasicky, jako znáte z takových těch pořadů, jako Snídaně s Novou, ESO a podobně. Tak budeme jako losovat. A já bych s dovolením tady ten fakt nechal napojit. Jo, jasný. Ten je velký, ten je větší, to jsem vás dopis, ten zbytek jsou spíš jako korespondiáky, ale tady fakt někdo se známkou poslal dopis. Tyvo. Otázka je, jestli si ho David neposlal sám. Ještě ten tady necháme. Tady necháme. Jo. Tak jo, Davis. Mám losovat, jo. Losuj. Jo, jinak kdybyste se chtěli na cokoliv jiného ještě zeptat, mimo tady dopisy, tak se můžete ptát. Takže Davis. Jan Tříska. Čau Honzo. Čau. Jakou firmu byste mi doporučili, když mám 5 let praxe v obchodě? To znamená, otázka asi zní, jakou firmu byste mi doporučili, kam jít dělat obchod, pokud mám 5 let praxe v obchodě a ještě je tady B2B. Super. Podle mě dvě důležité věci. Dělat produkt, který nedělá každá druhá firma, aby ten produkt byl jedinečný, když jsme se o tom bavili. Budete to mít daleko jednodušší, lidi vás nebudou vyhazovat a posílat pak do prdele, když nebudu vám říkat, už jsem to dneska 3x slyšel. To je důležité. A druhá věc, Davis? Za mě je to lídr v té firmě, to znamená ten člověk, s kterým budu pracovat. A já osobně, kdybych si měl dneska vybrat, po 5 letech praxe v obchodě, tak bych určitě nešel jako dělat něco jako, co šlo hrozně dolů, jako jsou synky prostě a podobně, kde ta hodnota prostě i ty provize klesá dolů. Ale šel bych prostě dělat do firmy, která se zabývá třeba big datama, prostě nebo nějakou budoucností, robotizací, automatizací a něco takového. A v mém případě by to určitě byl Imper, Tomáš Webergera. Zajímala by mě Kebola, což je jako prostě nadčasová věc. No a samozřejmě Business Animals, ale to je samozřejmě můj subjektivní názor, jak to máš ty, Davis? Já se přiznám, že dost podobně. Imper splňuje všechny moje požadavky, skvělý produkt, skvělý tým, vydělávají si tam nehorázné peníze. Kebola, tak Pavel Bulovský, to je zase ten lídr, ta osoba, za kterou fakt by se jako vyplatilo. Podle mě jít a mají skvělý produkt. A navíc vám, tam je obrovská, vlastně v Kebola je obrovská možnost dělat ten obchod zahraničně. Přesně tak. Znamená, můžete být kdekoliv na světě, prostě a Kebola prostě je produkt, který můžete prodávat ve Finsku a můžete ho prodávat prostě v Rumunsku. Je to úplně. A nebo v Ázii. A vůbec se nebojte toho, že třeba jako nejste odborníci v datech, jestli jste doteďka prostě prodávali v B2B
já nevím, operativní leasing, tak ty data dneska, to není o tom, abyste byli prgoš, nemusíte znát kousek kódu nebo něčeho takového, je to o tom přínosu. Jasně, stačí stravit selský rozum a trošku přemýšlet a touha vzdělávat se v tom, co to děláte, protože bez toho vzdělání a bez té chuti dělat věci i nad rámec té pracovní doby v začátku, to prostě nepůjde. Jo, přesně tak. Já bych tady, došel od Zuzky Lipkové. Čau Zuzi, mám tě pozdravit v živém vysílání, tak čau Zuzi, zdravím do Brna, předpokládám pořád. Napiš, jak se máš někdy. Napiš dopis. Napiš dopis, jo? Tak dej bys, je to tvoje. Tak super, tak jedu já. To je dobrý, to je dobrý. Klára. Z Brna zrovna. Ahoj Kláry. Prodávám pojistky a nejde to, co s tím. Můžu odpovědět. Já si vím, co řekneš, ale můžeš. Neprodávejte pojistky. To je asi jediné, co vám na to můžu říct. Můj názor na to je věc taková, že pojistky se budou prodávat přes internet, nebo prostě v bance, na přepážce, na poště. Když o tom udělal se ráno s Pavlem Farou, že jo? Někdy minulý týden, čtvrtek, koukněte se na to Sales ráno, kde je tohle s Pavlem Farou, jak si myslí, že vlastně budou automaty a automatizace a roboti nahrazovat tady tyhle běžné pozice. Ale pozor, je tu obrovská příležitost a ta příležitost za mě, Davis, je v tom, že všichni ty finanční poradce, tak jak jsou, který dneska prostě nosili ty pojistky, což na tom nebylo nic špatného, určitě super business, tak se budou jakoby víc stávat těma investičníma poradcema a všechno se bude začínat víc točit okolo těch kryptoměn, okolo prostě moderních, prostě digitálních věcí, cítím, že ty kryptoměny a vůbec celý ten boom jako okolo toho, tak se začíná právě prolévat i do těch brokerských společností. Být váma, pokud děláte finanční poradenství, tak se začnou zabývat právě těmahle věcma, než utečou. Je tady teď obrovský prostor se toho trhu chytit a většinou, kdo bývá na začátku, tak na tom bývá velmi dobře. Já si ještě navíc myslím, že takových 10-20% toho trhu, těch takových lidí, kteří dělají finance, tak je 10-20% lidí, že to bylo chytře, budou dělat lídové platformy, budu dávat webináře zadarmo pro ty své klienty, tak ti pohltí ty zbylých 80-90% a myslím si, že je v tom velký potenciál pro těch fakt jako top 10%, kteří to začnou dělat chytře už teďka. Ale myslím si, že 100% dlouhodobě nepřežije to klasické navolávání rodiny, kamarádů, to asi si myslíme. A nemyslím si to jenom my, myslím si to Pavel Fada, ten člověk, který dělá finance hodně dlouho a dělá obchody, než já žiju. To je pravda, prosím vás, pěkně. Já jsem s ním byl na schůzce, to je pravda. Zdravíme Pavla. A ty predikce jsou i ze zahraničí, nejenom od nás, takže... No, ono v tom zahraničí už to tak je, tam už ty predikce nejsou, tam to tak je. Takže otázka zopakuju, prodávám pojistky a nejde to, co s tím, neprodávejte pojistky. Ta doba je prostě pryč a teď doufám, že jsme nikoho nenaštvali, kdo má nějakou velkou finanční skupinu a tlačí prostě do lidí, aby prodávali pojistky. Už jste zasadili to semínko před 10 lety a teď sklizíte, že jo? Ale začít z začátku je asi jako v dnešní době dost těžký. Přesně tak. Dobrý, pojďme dál. Tak, Honza Tomeš. No, dobrý, Davis, tohle bude hodně na tebe. Jak odstranit strach z navolávání schůzek? Volat. Pár tipů. První tip od Ditky Zederové, hodně dobrý tip. Když potřebujete někomu zavolat, ten klient není úplně příjemný, tak zkrátka na těch 5 sekund, co vytáčíte, co ťukáte a začnete volat, tak se odosobněte a když to začne vyzvánět, tak nemáte jinou možnost, než to zvednout. Druhá věc, uvědomte si, že ti lidi na druhé straně jsou opravdu jenom lidi. A pokud děláte B2B, myslím si, že je to o to jednodušší, protože lidi na druhé straně jsou zvyklí, že jim někdo bude volat s nabídkama. Pokud děláte B2C, záleží na tom, i v tom B2B záleží, a v tom B2C asi ještě o to víc, jaký produkt děláte a jestli tomu produktu věříte, jestli ten produkt má vůbec smysl pro toho člověka. A taky to, co o tom jsme se už bavili dřív, a dělat produkt, který ti lidi neslyšeli, podobnou nabídku, dejme tomu. 5x za ten týden. Jo, to je hrozný průser. Co a, ty? Jo, já mám jeden docela dost důležitý tip, a to je jak odstranit strach z navolávání. Já bych měl upřímně taky strach, kdybych volal nějakému člověkovi, který za prvý vůbec ho neznám. Vůbec nevím, kdo to je, protože jsem jako někdy jako dostal nějaký telefonní číslo a nic jsem si o něm jakoby nezjistil. Nic jsem si nezjistil o té firmě. Protože pokud vím, komu volám a s čím mu volám, vím, na jaký lidi je napojený a co ta firma dělá, na koho je napojený třeba z mých zákazníků. Udělal jsem si prostě nějakou rešerši o tom člověkovi. Tak
jednoznačně jako ten strach tam odpadá, protože vy víte, co mu máte říct, víte, komu voláte a není to prostě za mě už ten studený kol. Jo. To znamená, dobrý den, pane Janečku, zdravím vás, tady David Kolář. Koukal jsem na LinkedInu, že se zabýváte tímhle a tímhle, myslím si, že bychom si mohli vzít nás na zájem prospěšní, pojďme se potkat, prostě je to fajn, co děláte, pochválit ho a vědět dopředu vlastně, co ten člověk dělá a vědět o těch jeho aktivitách. A ideálně, když znáte třetí osobu nebo další firmu, kterou on bude znát a s tou firmou spolupracujete. Podobné to bylo u těch finančních poradců, že se ptali na doporučení. No, to není úplně blbá myšlenka, protože to doporučení je zkrátka jednoduchší volat, jo? Už si ten kontakt oteplujete. A to si myslím, že je ta správná cesta. Googlete, máte dneska hromadu věcí, máte LinkedIn, Facebook, různé databáze. Merk. Ten používáme my, ten je hodně dobrá databáze, nadupaná. A to všechno pomáhá k tomu dostat tu munici, tu palebnou sílu už předtím, než ten telefon vlastně zvednete. Přesně. A všechno vám to dává jistotu a bude ten telefon daleko jednodušší. Chápu, zabírá to možná víc času soustřelci, kteří říkají, já nebudu takhle jako zkoumat, vytočím to a zjistím, jasně, a to jsou soustřelci. Pokud máte strach z toho volání, tak tohle je ta správná cesta, jo, jak to odstranit. Jo. No a nebo doporučujeme prostě, dejte si 2-3 panáky, otevřete si k tomu flašku vína, nikdo to nemusí vědět. Tak. A nebo si sedněte s někým takovým, jako je David, prostě a dělejte to spolu, protože ve dvou se to vždycky vytáhne. Přesně, to je super rada. Pokud děláte ve firmě, zajděte za tím nejlepším obchodníkem, nebo někdym aspoň trošku lepším než jste vy a sedněte s ním, on bude taky rád, uvidíte, že bude taky rád. Jo, protože upřímně vám můžeme říct i sales ráno, kdybychom tu seděli, jako je hrozně nepříjemný tu sedět sám, jo, prostě a něco povídat, ale když jsme tady ve dvou, tak vždycky se to jako dělá líp, protože se můžeme vzájemně doplňovat a to stejný je u toho navolávání. Přesně tak. Je tady ještě jedna otázka k tomu a to je, kolik dílů sales rána chcete dělat a proč to děláte? Tak odpověz na tu první. Kolik dílů, tak já myslím, že už to přerostlo ty naše největší očekávání, teď prostě budeme pokračovat. My nemáme tam žádnou hranici, 100 dílů, 200 dílů, prostě pojedeme dál. Chceme to posunout na další level. Já už příští týden mám pozvané hodně zajímavé hosty na úterý a na čtvrtek. A budeme prostě pokračovat. Nemáme tam žádnou hranici, možná ty k tomu řekni víc. Jo, budeme dělat tolik dílů, jak dlouho nás budete sledovat. A i když nás nebudete sledovat, tak pořád budeme vysílat. A ještě vám to zasponzorujeme, aby si to viděli. Přesně, ještě vám to zasponzorujeme, protože vás známe, využíváme datovou analytiku a kdykoliv budeme chtít, tak vám to sdělení prostě pošleme. Mimo jiné, chceme to posunout na jiný level, příští týden nás s Davidem čeká focení, takže jdeme dál. Jdeme dál? Super. Tak, a poslední tam byla, a proč to děláte? Proč to děláte? Tak to je možná... Já bych se ptal, proč na to koukáte? Jo, proč na to koukáte? Já bych chtěl říct, že to děláme proto, protože za prvý nás to baví, za druhý nám to svým způsobem buduje brand, bude nám to značku, otvírá nám to dveře ke spoustě příležitostem, kontaktuje nás spousta lidí, a to znamená, můžeme na to jako využívat ohromný network, ať už prostě tím, že přitahujeme lidi k sobě do firmy, tím, že svým způsobem oslovujeme potenciální zákazníky. A samozřejmě je to proto, že vás máme rádi a že všechno to, co zažíváme vlastně přes ten týden, tak se vám snažíme okamžitě reprodukovat ven a proto jsme komunita, proto jsme komunita obchodníků, proto jsme Business Animals, aby jsme si navzájem pomáhali. Tak. A těšíme se, až někdo z vás se přihlásí o slovo tady v Sazránu, nemusíte tady být s náma takhle, můžeme to dělat na dálku. Klidně se přihlášte, nás taky zajímá, co děláte. Určitě řešíte jiné problémy než my a my se o těch problémech rádi pobavíme, jak říká jedna známá poučka, pokud máš něčím problém, udělej tom přednášku, že jo? A nebo si není psychiatr. taky cesta. OK, poslední dva. Tady, počkej, máme tady bonusové. Tak počkej, tak já vezmu tenhle. Jak zjistit, jestli má můj produkt potenciál na trhu? Jo, to je pro mě. To na tebe. Tak jo, ale to je docela dobrá otázka. To je stejně jak s tou pojistkou. Proč jako neprodávat pojistky? A proč jsme se bavili o tom, kam jít pracovat? Já bych začal ve chvíli, kdy jako začnu přemýšlet, že půjdu něco prodávat, že vymyslím svůj vlastní produkt, že budu mít svoje vlastní podnikání a potřebuju na to aktivní sales, tak první věc, kterou bych udělal, tak bych si změřil velikost trhu. To je asi jako jedna z důležitých věcí. V případě, že budete přemýšlet o tom, že budete dělat marketingovou agenturu, tak ta velikost trhu je obrovská. Pak je třeba si říct, jaký můžete mít z toho market share. To znamená, kolik procent toho trhu jste schopni tím vaším produktem obsáhnout. Pokud budu prodávat
já nevím, tyjo, vlašský ořechy, plácnu, teď prostě něco jako fakt jako úzkýho, nějakou niku, tak musím počítat s tím, že ten trh je zastropovaný, že má nějakou velikost. A pokud já si třeba z takového trhu můžu urvat, protože tady nějaká konkurence a můžu si z něj urvat 30-40% a spočítám si průměrnou hodnotu svého zákazníka, tak dokážu vědět, jestli ten produkt má potenciál na obrat 5, 10, 20, 100 milionů ročně a dokážu vlastně predikovat ten svůj výsledek. Nejhorší věc, kterou můžete udělat, když jako přemýšlíte s tím, že vyjdete s nějakým produktem na trh, tak je, že pojete úplně totálně jako bez hlavě a budete tomu věřit. A my všichni žijeme v nějaké sféře vlivu, v nějaké bublině. Jo, samozřejmě, že i my jsme pošahaný tím, prostě, že si myslíme, že všichni potřebují obchodníky. A že obchod je to jediný, prostě, co lidi řeší. Jo, ale není to tak. Je to jenom nějaká úzká prostě, jakoby bublina. A i tahle bublina má nějakou velikost trhu. To znamená, my víme, že na trhu je 120 000 obchodníků a ty můžeme oslovit. Můžeme s nima pracovat. Mohl bys tomu ještě říct, docela zajímavé, když někdo třeba začíná s novým produktem, chce založit vlastní firmu, o tom podnikatelském plánu na jednu stránku, jak se to jmenuje? Jo, určitě vám doporučuju, zase, když chcete, jako potom, když už máte změřenou velikost trhu, tak existuje analýza, která se dělá na jednu stránku papíru, jmenuje se to Lean Canvas, Lean Canvas. A jsou tam základní fundamentální jakoby, otázky, na které byste si měli odpovědět, to znamená, Jaký problém řeší váš zákazník, jaký má alternativní řešení, jak ho doteďka řešil, jak to marketovat, první vlaštovky úspěchu, co k tomu budu potřebovat a tak dále. Tohle, když si sepíšete na jednu stranu papíru, jinak když si to zadáte do Google, link na vás, není nic jednoduššího. Ne, podnikatelský plán na jednu stránku, vypadne vám, jestli to vlastně má vůbec potenciál, přesně, nebo ne, vaše konkurence a všechno na jedné stránce, skvělá věc, zkuste. Jo, nemusíte to dělat dva dny, je to opravdu na 15 minut, pokud ten produkt znáte a jako umíte trošku přemýšlet, nejste úplný hovado, tak se to dá zvládnout. No dobře. Dobrý, tak jo, tak pojďme. Martin. To je dobrý. Kde jste se naučili to, co víte? Kde? Já musím říct, že jsem tady rok, business animals, a jako značnou část toho, co jsem se naučil až tady. Zkrátka díky tomu, že tady skvělý tým, který mě posunuje, jsou to opravdu obchodníci, je tu David, od kterého čerpám informace a nejsem línej se vzdělávat i jako po večerech, takže číst různé knížky, ale to nejjednodušší, co můžete udělat, je zkrátka jít ven a obchodovat. Jasně, otevřít ty dveře jako z toho domova, zavřít ten čas prostě a jít mezi ty lidi. Takže to všechno, co vám tady říkáme a to, co víme, tak děláme tak, že prostě chodíme. Chodíme pěšky a chodíme po těch firmách, chodíme po těch schůzkách a samozřejmě třeba ze mě. Já mám ještě jako předtím zkušenosti z obchodu, ale ty už třeba nejsou takový jako dneska, že prostě ono se to furt vyvíjí. To znamená, kdybych dneska jako zamrz tady a říkal něco, co jako je to a nešel bych do toho trhu, nežil bych tady vlastně s tím svým obchodním týmem, tak vám jako ty informace asi taky předat nedokážu. A důležitá věc, nebojíme se zeptat těch klientů na zpětnou vazbu. To znamená, když nám řeknou, že do toho nechcou jít, v pořádku, super, nechcete do toho jít, jenom teďka pro mě zpětná vazba, co bylo to hlavní, proč do toho nechcete jít. A tím jsme schopni posunout nejen sebe, ale i ten produkt. A nebojte se zeptat. Oni vám to řeknou, to, že nechcou ten váš produkt, neznamená, že jsou nasraní na vás, ale třeba jenom není dobrá doba. Jo? Nebojte se zeptat, uvidíte, že vás to posune a zpětná vazba, tohle je nejlepší zpětná vazba, to, že budete si hrát hrané schůzky s týmem, je super, posune to ten tým skvěle, ale nejlepší zpětnou vazbu získáte od těch klientů. A nebo vemte sebou někoho, kdo vám postínuje schůzku, tak děláme my a ten vám dá zpětnou vazbu. To si myslím, že je důležité na posunutí každého obchodníka. Přesně. A pokud to doplníte svým vlastním jakoby vzděláním, to znamená, že půjdete a opravdu se budete chtít vzdělávat, a je vás tady hodně, kteří se vzdělávají, to znamená, že sledují třeba Sales Ráno, takže myslím, že vás nemůže minout úspěch. No a pokud byste chtěli, tady je totiž k tomu ještě jedna otázka, jak se naučit to, co vy. Prostě přijďte. Přijďte k nám, my tady máme dobře pořád otevřené, už jsme to říkali v minulých dílech, nejenom k nám. K nám hlavně hledáme tady alfa gáčkový lidi, kteří budou třeba s náma vystoupit jednou, dvakrát za měsíc takhle, nebo se jít s tou kůží na trh, budou dělat B2B, skvělý B2B, trh nám dost nahrává, ale pořád je to těžký obchod. A když ne k nám, tak pořád opakuju, že jsme napojeni na stovky firem, dejme tomu, cca 100 firem, které... Aktivních firem, které teďka pomáháme vyhrát ten boj o talenty a věřte, že ty
nám utrhnou ruce za to, když vy budete za něco stát, my vás tam doporučíme. Takže se nebojte, napište buď tohle, nebo dopis, nebo do Messengeru, Business Enablers, David Kolář, David Janeček, napište nám klidně e-mail a my se s tím poradíme a zaposlucujeme vás. Buď k nám, nebo někam jinam. Přesně tak. Zrovna dneska přijde jeden vlastně náš divák ze Selsrána, obchodník, který nám napsal, že by měl zájem o nějakou obchodní příležitost, jestli bychom mu nějakou nemohli. Super. Ve 2 hodiny je tady, těšíme se na něj. Super, tak dej mi hys. Selsráno se blíží ke konci. Ještě než to přečteš tady komentář od Jardy Capoucha. Jo, ok. Já se mezi tím připravím. Koukám proto, že ač v tomhle nepracuju, tak je děsně zajímavé do toho pronikat a do budoucna bych se v tom i viděl. Je to lifestyle, je to něco, na co se těšíš každý den a nemusíš se nutit. Pochytím od vás spoustu vět a slov, myšlenek, co člověka posunou a s čem poradí. Nejvíc je to, jak lidsky působíte, kolikrát je i sranda a těším se na každý díl. Jardo, díky moc. Možná bychom tě měli vzít do sales rána, aby si jako vlastně člověk nepolíbený salesem řekl, v čem ho sales natchnul. Co? Já už tady přemýšlím, vadíme. Já se omlouvám, já jsem teďka vůbec neposlouchal, protože tohle je fakt síla. Dobrý, tak já to tady odložím. Přátelé, tady i zpětná adresa, tak to je bomba. OK. Andrea S. Ahoj Davide. Jsem začínající obchodnice v B2B. Chtěla jsem se zeptat, jestli bych s tebou mohla jít na schůzku do firmy a pak na rande. Ty vole, na tady fakt zpětná adresa, tak to je bomba. No počkej, otázka je... Na kterého Davida? Tam je sales ráno business animals. Sales ráno business animals, no. Takže, no. No? Tak já si myslím, že obecně jako větší charisma mám asi já. No tak to tam se shodneme, ale já jsem se větší, že jo? Jo, to je fakt, David má asi zase o 20 cm víc než já. No, tak to si tady asi přeměřovat nebude. Hele, tak víš co, já jsem šťastný ve svém vztahu, já mám krásnou rodinu. Necháš mi Andrejku. Ty jsi takovej, to jakoby být single, myslím. Tak se jako klidně toho chop. OK. Na schůzku. Na schůzku. Super, Andy, napiš nám na Facebook, na Messenger, co a jak a my už si tě zprocesujeme. Ale jako na schůzku si myslím, že klidně můžeš přijít, to určitě. Asi není problém. Super, určitě přijdi a platí to i naopak, kdyby někdo z vás chtěl, aby jsme my se šli podívat na vaši schůzku a chtěli se k tomu feedback. A dejte nám vědět, protože si myslíme, že dovedeme dát feedback často out of the box, nejsme zatížení financema, realitama, IT technologií a dovedeme dát opravdu objektivní feedback. Dejte vědět, napište, i tohle je služba, kterou jsme schopni vám zajistit. Skvělý. A jinak dál posílejte otázky, do Selsrána, které vás zajímají, co řešíte v obchodě, jaké řešíte problémy a my moc rádi budeme tyhle ty věci s váma rozebírat. Davis, co nás čeká v pondělí? Já jsem na pondělí připravil speciální díl, který je hrozně jako důležitý pro obchodníka. A bude to víc hard skill, nebude to žádný smrad zvenčí. A bude to o tom, jak predikovat svůj výsledek. Jak dneska, kolikátýho je? 10? 11? 10. Jak dneska, 10. listopadu, vědět, kolik si vydělám 10. prosince nebo 10. ledna. I tohle je totiž dovednost obchodníka. A myslím si, že je strašně důležitá nežít na nějakým obláčku. Ale prostě dneska už vědět, co mi čeká příští měsíc. A umět tohleto predikovat, umět pracovat s pipelinou. Protože obchod je, ať chcete nebo ne, není prostě o emocích. Obchod se řídí na číslech. Takže pokud dneska jako nemáte rozjetý obchody v hodnotě XY, tak prostě příští měsíc tam ty díly nebudou. Nebo by se musel stát nějaký obrovský zázrak. Jak tohle to všechno poskládat v CRMku, jak predikovat, jak si to poskládat do různých sloupečků, tak to budeme probírat v pondělí. A já už teďka prozradím, že v úterý, protože Davis tady nebude, jako každé úterý, jsem si pozval speciální hosta Jirku Fardu ze Zlína, bývalý hokejista, člověk z realitky. A hodně zajímavé realitky, dělají to jinak a povídáme si právě o tom, jak on hodlá změnit realitní trh a nejenom slovama, ale činama. A myslím, že to bude hodně skvělý díl, koukněte i na tohle. Skvělý. Čeká nás 71. díl a další, jak jsme říkali, pojedeme dál a dál. Co víkend? Víkend? Já jdu na Moravu za rodinou po dlouhé době podívat se. A v sobotu má můj hodně dobrý kamarád oslavu narozenin, tak to se opět bojím, protože to bude docela divoké, ale bude to, doufám, poklidnější víkend než tady v Praze. Jo. Co no ty? A já? Já bych šel hned po práci na 2. Klasicky Davis.
OK. Tak jo, tak ať se vám daří, přátelé. Mějte hezký zbytek tohoto týdne. Týden ještě není u konce. My jdeme taky něco dělat. Máme tam spoustu zajímavých rozhodnutí, takže jdeme do nich práskat. A... Já jdu odepsat Americe. David jde psát dopis zpátky. Děkujeme všem, kteří nás sledujete, kteří jste tu s námi. Mějte se moc fajn. Čau. Čau všichni.